poprosila o pár slov pana ředitele Ondřeje Hájka z Muzea Vysočiny Pražina. Dámy a pánové, dovolte mi, bych vás přivítal nejenom jménem Muzea Vysočiny Pelhřimov, ale i jménem kraje Vysočina, který nás zřizuje. Umím si představit, s jakým možná pětím, s jakými očekáváními sem přicházíte. Ale věřte, že ti, kteří vám za chvilku budou představovat své modely, či případně, kteří představují svá díla tady na stěnách či ve vitrínách, jsou na tom možná ještě hůře, mají ještě větší očekávání, ještě větší strach z toho, co jejich práci řeknete. Vím to zcela jistě. Je to 40 let, co jsem vstoupil do podobné budovy, jako je tady v Pelhřimově, byť to bylo v úplně jiném městě a tehdy se tomu říkalo Lidová škola umění. A strávil jsem tam 12 let. A při každé výstavě, na níž jsem nějakým způsobem participoval, jsem vždycky měl takové zvláštní pocity, které mají jistě i ty děti, které zde vystavují. Tady na jednu stranu obavu před tím, co tomu publikum řekne, a na druhou stranu určitou vnitřní píchu, určité vnitřní očekávání, protože oni přece odevzdali maximum z toho, co odevzdat mohli. Dámy a pánové, já věřím, že tahle výstava ve vás zanechá hluboký zážitek a věřím, že každý z vás si tu najde to dílo, které bude stejně dokonalé a stejně unikátní, jako je ona před chvílí zmíněná Mona Lisa. Bude unikátní pro vás z vašich vlastních pohnutek. Ale to je přece to, o co nám všem jde. Děkuju vám. Dále bych požádala pana ředitele Základní umělecké školy Jiřího Váňu také. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte i mě, abych vás zde přivítal. A já spíše budu děkovat. Já děkuji panu řediteli Hájkovi, že vlastně nám umožnil, nebo tady kolegyním z výtvarného oboru, aby se prezentovali, nebo naši školu prezentovali v těchto prostorách. Protože Základní umělecká škola se teď snaží prezentovat se všemožně. A co si budeme povídat, ten výtvarný obor to má podstatně složitější než hudební, protože hudební je dostatečně slyšet, zatímco výtvarný je v podstatě jenom vidět. Takže nemůžou ty obrázky křičet, pojďte se na mě podívat. A je to hrozná škoda, že většina děl je jenom zavřených u nás ve škole. Takže já jsem velice rád, že pan ředitel dal s ním domluva a umožnil nám uskutečnit tady tu výstavu. A ne nám, umožnil uskutečnit výstavu kolegyním, tady Hance Kašparový, Katce Kučerový a Lindě Rajzlový, která s námi nemůže být, protože je nemocná. Takže za to jim patří velký dík. A velký dík za to, že i to všechno připravili, protože to dělali všechno v podstatě sami. Nanosili, připravili a doufám, že se všem výstava bude líbit a i dalším návštěvníkům, kteří tu dnes nejsou a tuto výstavu jistě ještě navštíví. Děkuji. Okay, I guess it's my turn. My name is yes, okay. Ráda bych také uvítala tady Katarínu Nordha, která je tady naší spolupracovnicí, spolupracovala s dětmi na volní přehlídce a ona vám řekne pár slov v angličtině, tak to bude tlumočit. Okay, I'm not sure what she says, so I will repeat. I'm Katarina and I work as a volunteer in here in the museum and I'm a fashion designer also. And I was working in some fashion project when Hannah had the idea to make a cooperation with the art school. So in the last 2 months, me, Katka and Hanka been working with the kids to make their own fashion pieces. That's what you're going to see here tonight, among the other works of the art school, of course. Takže Katarína s náma spolupracovala teď opravdu během
času si děti prošly úplně celým procesem, jak tvořit modní kolekci. Katarína jim dala téma, tématem byla česká kultura a oni se vlastně došli ke svým menším podtématům a těm se věnovali. Takže uvidíte několik skupin modelů během té modní show. My vám pak řekneme o těch tématech, jenom chci říct, že Katarína vytvořila také své vlastní díla a ta budou vystavena tamhle vlastně, kde je zatím prázdno, bude takový fashion corner, je to koutek módní, kde budou vystaveny skici, budou tam vlastně takové vzorkovníky, barev, tvarů a toho všeho, co vzniklo. A samozřejmě i ty modely, ale až poté, co tady budou teda prezentovány. Já bych ráda představila ještě hudební uskupení, které nám v té přehlídce bude dělat doprovod. A to je čtyřku pod vedením paní učitelky Teresky Levákové a pana učitele Jana Horníčka. A oni zahrají v průběhu přehlídky, ale zároveň, až ta přehlídka skončí, tak ještě přidají další skladbu, takže nerozprtněte se a poslechněte si, ta bude vlastně ukončením toho slavnostního zahájení. A co ještě chci říct, že ta témata, teď já už na něj zapomněla, tvořili opravdu děti od malých, to znamená od 6letých až po ty nejstarší z Katčiny skupiny, myslím tak 14-15 let. Takže uvidíte tam škálu, někdo tvořil doplňky, někdo celé oděvy a témata jsou lesy a jezera. To je hned první skupina, jak bude. Další téma jsou hrady a zámky, a pak jsou hory a skály. Katka má další. Pak máme Vánoce, pak jsou to hrady a zámky, což se opakuje téma, ale to zase z jiného pohledu. A zvláštním tématem je Prtivoko, což je inspirováno galerií Osmička, kde viděli dívky jeden obraz a ten zpracovávali. A vidíte sami, že to se ještě vlastně před koncem té přehlídky je vlastně jedno téma, což je folk a punk, to předvede Krištof jako samostatný a poslední dílo na té přehlídce bude vlastně prezentováno to dílo Katariny. A já vás teď poprosím o jednu, a to teda nevím, možná to bude zázrak, ale musíme se pokusit těm modelkám, oni se na to velice těší, udělat koridor, tam, kde stojíte přesně mezi těmi průchody.